znamená to pro mě, že mi ten klub stále věří, takže jsem rád, že jsme se že jsme našli společnou řeč a dohodli jsme se na dalším působení. To za Svoboda jak vzor, s ním jsem začínal, takže... já to řeknu takhle, já ani moc nehledím na to, kolik sezon mám, kolik na ty statistiky, je mi to jedno. Já, pro mě je důležité, že v sobě najdu motivaci, že mi to čím dál tím víc baví. A jestli to bude 2 sezony, jestli to budou 4 sezony, jestli to bude 5 sezon, já jsem na to připravený. Když jsem v tom širším kolektivu, kde jsou mladší hráči, tak já se pak s nima cítím určitě lépe, než kdybych byl třeba s mýma vrstevníkama. Dá se říct, že většina těch hráčů, co jsou tady, jak čeští, tak zahraniční, jsou po 30 let. Takže i ta nálada v tom týmu je taková, takže já určitě se nepovažuji za nějakého starého. I když samozřejmě to stýchávám. A stále mám furt tu motivaci se těm mladším hráčům vyrovnávat. Mm-hmm. Já to dělám pro sebe, takže já vím, že to funguje, nebo už jsem si na to zvykl, vím, že to funguje a rok od roku se přesvědčuji o tom, že to tělo snese stejnou zátěž jak ve 20 a možná i někdy více. Takže jak i v sezóně, tak i po sezóně v přípravě stále nebo furt mě to přesvědčuje o tom, že to tělo je schopné vydržet hodně. A je schopný vydržet to, co absolvovala ve 20, tak pokud se o to tělo dobře staráte, tak je schopný odvádět tu práci nejlepší v tom pozdějším věku. Ta největší motivace pro mě s tím Nymburkem dokázat něco více na té evropské scéně. Většinou se nám to nepodařilo. Furt jsme se zastavili před nějakým větším úspěchem a je teď na nás, aby jsme se z toho poučili, z těch předešlých neúspěchů a aby jsme to proměnili v nějaký ten větší úspěch, což znamená postup mezi nejlepších 8, mezi nejlepší 4 v evropském poháru.